Dobrá, začneme se sušenkami. Snadné. Udělám to, zlato. Nemůžu nic slíbit, ale pokusím se. Co s tím mám dělat? A k čemu je ten kruh? Asi to jsou nějaké zbytečné detaily. A je to. Zlatíčko, co ti to těsto udělalo špatného? Podívej se, jak to správně dělá. Jemně ho rozválíš, pak vykrojíš kolečka a položíš je na plech. A šup do trouby, jsou to budoucí sušenky. Nic mi nejde. Mám nápad. Ty sušenky jsou kulaté, že jo? Takže můžu z těsta vykrojit kolečko a neobtěžovat se s tím. A nejdůležitější ingrediencí jsou skytlsky. Takové sušenky se ráda dávám sama. To se ti povedlo, zlato. A jak pak na tom jsou mé sušenky? No, jak se očekávalo. Perfektní jako vždycky. Nebudu to komentovat. Moje sušenky jsou uměleckým dílem. Ruku mistra poznáte okamžitě. Jen se podívejte, jako úžasnou perníkovou chaloupku udělám. Mimochodem, díky za nápad. Střížku ozdobím taky skytlskama. A závěrečné úpravy? Moučkový cukr. A můj domeček vypadá, jako by byl zasněžený. Nemůžu věřit svým očím. Zlato, tvoje sušenka. Ojoj, vypadá to na malý požár. Musím tu sušenku hnedka vyndat. Možná se ještě někdo zachránit. Ne, myslím, že už se s ní nedá nic dělat. A tohle je sušenka? Nejsem si jistá, jestli je vůbec bezpečné to jíst. Tak, co pak tu máme? Páni, wow, perníková chaloupka, ta je tak krásná. A tak dobrá. Je vynikající. Tenhle domeček vítězí. Jinak to ani nešlo, jsem profesionálka. A teďka chci hambáč a rychle. Okay. To zvládnu. I když možná ne. Co to je? Mleté maso? To je nechutný. Já vím. Místo toho nechutného masa použiju výbornou nutelku. To bude skvělý. Tak. Nádhera. A jak se vede ostatním? Ty housky jsou tak voňavé. Musím je ale opéct. Kurka se bude hodit. Co vy víte o křipové kurce, babi? 1, 2 a hamburger je skoro hotový. Usabivé. Nejdůležitější na hamburgery ale šťavnaté masíčko. Vezmu si kousek s dovolením, děkuji. A teď dám budoucí kotletu na pánev a chvíli počkám. A teď ji musím otočit. Bože, co to děláš, drahá? Klid, babi, mám to pod kontrolou. Napadlo mě, že se opeču pár marshmallows. Tak můj hambáš bude chutnat ještě líp. A teď tam dám kyseláče. Navrch položím housku a silněji přimáčknu. To je celý recept. Co si myslíte? K čemu je tohle soutěž, když ten nejlepší hamburger stejně udělám já? Jen se podívejte na ty hamburgery. Chcete ještě slaninku? Maso není nikdy dost. Přidám omáčky a teďka už jen stačí navrstvit zeleninu a sýr. Musíte souhlasit, že jedna vrstva je docela nudná. Ale pokud uděláte vícepatrový hamburger, to je hnedka něco jiného. No, podívejte se na tu nádheru. Jo, jsem jasný favorit. Tak to ne, já prohrávat nechci. Pečlivě položím ingredience. A teď omáčky. Nebudu s nimi šetřit. A navrch dáme houštičku. To je ale krásný hamburger. Ještě trochu a budu mít zlatou kůrku. Zlato, je mi nějak špatně. No tak, babi, podívej se, jak se mi to povedlo. Tadám! Páni, to je ale velikost. Vícepatrový hambáč chce ochutnat jako první. Je tak šťavnatý. Úžasný. Teď ty, kámo. No, on se rozpadl. No to nevadí. Mám tu ještě jeden hambáč. Vypadá opravdu pěkně. To
to jsou kyseláče. A Nutella. To byl dobrý nápad. No, ale stejně vyhrává vícepatrový burger. Gratuluju. No tak, to není fér. Jste opravdu šikovné. Chtěla bych si krát nuggetky. Levou zadní. Babičko, stávej. Podívej, Jennifer chce nuggetky. Okay. Jistě. Nejprve musím dát do pánve trochu oleje. Tak. O, babi, podělíš se od něj se mnou? Díky. Divný, proč se nelije? Možná s ním musím jít zahrkat. No dělej. Jej, něco se muselo pokazit. Co to děláš, prosím tě? No to nevadí. Hlavně, aby to bylo dobré. A proto vždycky vařím s láskou. Kusy musí být obalené ve strobohance. Uděláte to tak, že rozšaháte vejce, namočíte do něj kousky kuřete a pak je obalíte ve strobohance. To je skvělé. Nyní je můžu usmažit. Jsou tak lahodné. A ta vůně. Šéfko, nechceš ochutnat? To ani náhodou. Mám práci. Moje nuggetky budou prvotřídní. Podívejte, je to jako kousky zlata. A jestliže i servírování je umění, musí to být velkolepé. Já vím. Když se nechcete namáhat, můžete si vzít už hotové. Obalím nuggetky v sýru a pak udělám tu nejlepší strouhanku z Cheetos. Na to dám tomuhle balíčku pořadu nakládačku. Zlato, buď opatrná, nemáte toho tak. Zdá se, že to povedlo. Podívejme se. Jo, skvělý. Teď nuggetky obalím v Cheetos a osmažím je na pánvi. Už teď cítím tu úžasnou chuť. Ani to malá Jennifer nechce dávat. Malem jsem zapomněla. Co by to bylo bez nuggetky, bez kečupu? No, teď je to perfektní. Tyjo, to vypadá tak skvěle. To jsou zlaté nuggetky. Tyjo. Ale chutná to docela obyčejně. Dobrá, zkusím další. Jo, tyhle mi chutnají mnohem víc. Ale ještě jedny zbývají. Červené, skvělý. Je v tom taky sýr. Tohle je rozhodně vítěz. Hurá, vyhrála jsem. Viděli jste to? Vítězství. Umíte udělat pizzu? Žádný problém. Taky bych si kodinu dala. Pizza, to zvládnu. Potřebuji rajčatový protlak. Trochu ho nakapu na kousek pizzy a lžičkou ho jemně rozetřu. A teď nastrouhám sýr a rozložím salámek. Nechci rušit, ale... Podívejte, jsem taky profík. Létající těsto. Jej, uletělo. Nebuď smutná, drahá. Tady máš nový kousek. Děkuji, babičko. Já vím. Žádný nudný rajčatový protlak, jen marshmallow krém. Naberu si celou lžíci. Tak a je to. A teď na ní dám skitlosky. Skitlosek není nikdy dost. Všechno je díky nim chutnější a barevnější. Už to skoro je. Jo, like se hnedka pozná. No to je jedno. Moje pizza bude stejně nejlepší. Už žádné nudné bílé těsto. Obarvím ho, aby bylo ještě efektnější. Jen se podívej, co dělá. Ale to ještě není všechno. Teď ho rozválím a naplním pizzu. Na základ se musí dát speciální rajčatová omáčka, aby pizza chutnala jako v těch nejlepších italských restauracích. Teďka na ní nastrohám sýr. Super. A teď je čas na krevetky. A aby tam nebyly samy, dám k nim ještě pár mušlí. Gurmánský pokrm je hotový. No dobrá, všichni se podívali, můžu jí dát upéct. Jak dlouho budeme ještě čekat? Já asi usnu. Už to je? Hurá, konečně. Naše pici jsou upečené. Delikatesa. Voní nádherně. No, ujde to. Tak se na to podíváme. To vypadá zajímavě. Co to sakra je? To jsou mušle. A tady jsou krevety. Ani to nechci ochutnávat.
Ale tahle už je zajímavější. Vypadá to jako Skittles. No, vypadá to líp, než to chutná. Ale tahle pizza vypadá úplně normálně. A taky hezky voní. Chutná úžasně. Jo, tohle je vítězná pizza. Gratuluj, babi. Děkuju. Zasloužené vítězství. Ty, kde to jsme? A, teď jsme to uvězněné. I když... Klídek, hele. Myslím, že to je něco docela zajímavého. Mary, co to děláš? Snažím se otevřít ty skřínky. Zajímá mě, co v nich je. Podívej se, je to ještě něco jiného. To musí být klíč. Ne, já tam nepolezu. 1, 2, 3, 4, 5. Na klíč chci pohledět. Ach jo. Takže ten klíč budu muset hledat já. Oj, je tam něco mokrýho. Asi to je obyčejná voda. To dokážeš. No dobrá. A to není klíč, je to ryba. Podívej se, jak je krásná. Radši bych jí měl vrátit do vody. Stejně hledáme něco jiného. Tak, a tady je klíč. Jo, je to on. Mary, dělej, pojď se mnou. Je červený, takže s jeho pomocí se dostaneme do červené skřínky. Kouknem se. Co? Tady je dynamit! Dynamit? Můj bože, co uděláme? Musím se zamyslet. Mám nápad. Doufám, že mám s sebou štípačky na dráty. Ne, to není ono. Mám je. Mary, uděláš to? Udělej to ty. Dobrá, zkusím to. Doufám, že tady nevybouchnu. Myslím, že žlutý drát je ten správný. Povedlo se. To je smrad. Nic se nepovedlo. Ale teď se mi tenhle kartáž docela hodí. To je dobrý nápad. Dej mi ho taky. Ne. Víš co? Máš lepší úkol. Radši běž a najdi další klíč. Jsem silná, takže to zvládnu. Zajímalo by mě, co tam asi je. Je to jen želé média. Mimochodem je docela dobrý. Ale musím se rychle dostat ke klíči. Tady je. Já jsem ho nechtěla opustit. No Mio, odemkni ten zámek. No to ne, udělej to sama. Tady je. Díky. Je to něco dost drobného. Wow! Teď mám od toho celou hlavu. Super, takže si můžu dělat parádní make-up. Na co ti budou stíny? Radši se běž podívat po dalším klíči. Dobrá, jdu na to. Divný, něco se tam hýbe. Možná dinosaur? Nebo krokodýl? Ne, ty jsou moc velké. Kouknu se, co tam doopravdy je. Tyjo, páni! Ještě nikdy jsem neviděla skutečného chameleona. Je tak roztomilý. Myslím, že ho pošlu odpočívat. Potřebuju ten klíč. A mám ho. Je čas na zelenou skřínku. Už bylo na čase. Tyjo, co to je? A jak se ta zbraň na peníze používá? Wow, to je spousta peněz! A jsou všechny pro mě! What? Cítím se jako ta nejbohatší dívka na světě. Super! Mary, vrať mi moje peníze. A dostaň pro nás další klíč. A když trochu zapodvádím, já vidím všechno. Dobrá, budu muset na to jít čestně. Je tam něco příjemného na dotek. Je to jako kinetický písek. Jo. A mám klíč. Hurá! Můžeme se podívat do modré skřínky.
šňůrka. Co se asi stane, když za ní zatáhnu? Wow, něco na mě spadlo. Tyjo, to jsou parádní kuličky. Ještě za ní zatáhni, je to parádní. Super. Jsem skutečná carevna všech golových kuliček. Úžasný. Zdá se, že tam objevil další klíč. Je na čase ho dostat. Co to asi je? Fuj, to jsou nějaký červy. Tak, musím ten klíč rychle vyndat. A už je ten hnus nebudu muset čehat. Fuj, já se pozracím. Mary, zachraň mě. Všechno se vyřešilo samo sebou. A můžu se podívat do růžové skřínky. Co pak tam je? Oj, růžová pěna. A podle mě je to legrační. Jo, protože můžu udělat tohle. To je zábavný. Mary, teď ty, najdi další klíč. Po těch čerech se tam bojím strkat ruce. Fuj, zase je tam něco hnusného. Ale ten klíč stejně budeš muset dostat. Dělej. No dobrá. Co to asi je? A to je oko! Jo, je to oko. Žilé oko a moc dobrý. Hej, co to děláš? Jsou to sladkosti, hledej dál. A tady je. Hurá, je čas na modrou. Mio, je to tlačítko a nechám ti ho zmáčknout. Hotovo. Oj. To je hnus. Ještě jsem to tlačítko zmáčkla já. Jinak bych teď musela stát pod tím hnusným modrým slizem. No, já jdu pro další klíč. Co to je? Fuj, něčí vlasy, hnus. A proč to házíš na mě, to je nechutný. Neudělal jsem to schválně. A vůbec je ten pitomý klíč. Tady je. Je nejvyšší čas odemknout tu nejtajnější skřínku ze všech. Hej, ale budeš to dělat ty, víš? Dělej. Ty osobní dobroty. Sušenky Oreo, jupi. Dej si. Děkuju. Mňam. Jo, je to moc dobrý. Mio, mohla jsi mi dát ještě jednu aspoň. No promiň, to bylo opravdu dobrý. Možná ty další bude taky něco dobrýho. Nejen si musím najít klíč. Fuj, je tam něco slizkýho. Asi to jsou syrová vejce. Klíč ale mám. Podíváme se, co vyšlo té skřínce. Mio, chceš to odemknout? Chceš? Zamyslím se. Dobrá, souhlasím. Kecám! Uhněme z cesty. Kouknu se do ní já, protože jsem si jistá, že je tam něco skvělýho. Oj, to je peří! Wow, Mary, ty praš jako kuřátko. To je ta nejvtipnější věc, jakou jsem kdy viděla. Nesměj se mi. Radši dojdi pro poslední klíč. Dobrá, sladkyčka. Dobrá. Poslední úkol. Co to je? To jsou červy. Musím ten klíč rychle vytáhnout. Malem jsem obdala strachy. Doufám, že v té poslední něco skvělýho. Chudáčku. Kouknem se. Hurá, to je náš klíč ke svobodě. Zvládli jsme to. A je čas odsud vypadnout. Vyhráli jsme, hurá. Jo, paráda.